Devátá minuta a velká možnost Sparty. Centr Pavla Horváta a Jan Rezek se dostal za obránce a trefil pouze tyč. Vynikající zákrok Lehmana, nesmíme zapomenout, který ten balon tyčoval. No teď to teď vidíme ještě jednou. Jeden z klíčových okamžiků určitě. Přesně tak, absolutně. 56. minuta akce Tomáše Rosického. Van Persie se obtočil kolem obránce a skvěle na druhé straně Poštulka. Vynikající individuální činnost hráče Persieho. 16. 72. minuta, už o tom mluvil Pavel Horvát. Vidíme jeho chybnou rozehrávku, kterou vystihl Kliši. Udělal to velice dobře. A Cesc Fabregas zkušeně. Tam přišel ten moment, ale u Pavla. Mohl udělat taktický faul. To samý obránce Dezinský, když je na zem, tak musí hrát balon. To jsou dvě základní věci, které se staly bohužel v neprospěch Sparty. 81. minuta, trestný kop Pavla Horváta. Nakonec doletěl až k Jenci Lehmanovi. Je to, jak je to, je to hráč, který mu je skoro 37 let a neustále prokazuje svoji kvalitu, i když má určité okamžiky, který Sparta nedokázal potrestat, to, co udělal třeba s Fulhamem. 92. minuta, Sparta otevřela obranu a Arsenal ho využil. Obránce Sania, to je on, přihrál Lebovi. A ten opět, viděli jsme, Fabregas si poradil velice dobře v té šanci, teď hele to samé. To je ta kvalita. Přesně ta ideální kvalita těch hráčů, ale víceméně je tam i drobit šestička, který patří a dneska Sparta neměla, ale Sparta objedla sympatický výkon a já jsem o to přesvědčený, že na Arsenálu ještě zabojuje a že aspoň udělá dobrý výsledek.